Krásný dobrý večer, vítám vás u dalšího losování Sportky v letošním roce, kterým vás provází Tomáš Matuška. A jedna dobrá zpráva hned na úvod, tento týden se uvidíme hned třikrát, mimořádně také v pátek. Sport v okolí je společný projekt Sazky a Českého olympijského výboru, který má za cíl podporovat aktivní životní styl napříč společností. Že je projekt opravdu pro všechny, dokazuje další sportovní akce, tentokrát věnována lidem po poranění míchy. Více už v naší reportáži. Řeka Vltava byla tentokrát dějištěm další netradiční akce z nabídky internetového portálu Sport v okolí CZ. Prosluněné odpoledne bylo věnováno lidem po poranění míchy, kteří si mohli vyzkoušet zkrotit sílu větru na jednomístné lodi závodní třídy. Většina návštěvníků tady jsou vozíčkáři, kteří si jachtu nikdy neskoušeli ovládat a budou to zkoušet na speciálně upravené jachtě. Dnes je naučíme, jak loď vypadá, jaké jsou součásti lodi, jak do lodi nasednout, obeplout, dojet si, kam budou potřebovat a zase se vrátit zpátky. Naše heslo je, že žijeme pohybem tak jako vy a myslím, že současná generace dobře cítí, že ten sport je v životě důležitý, protože máme sedavý zaměstnání a my máme vlastně sedavý život. Poprvé jsem jela teda na jachtě, bylo to pro mě super zážitek, trošku strachu, hodně adrenalinu, ale skvělý. Já sama jsem na vozíku 14 let a dobře vím, že sport mě vrací zpátky do života. Dává mi spoustu energie a sílu překonávat spoustu bariér a cítím to i na našich členech, že ten sport je pro ně strašně důležitý a vrací jim sebevědomí a jistotu v životě. Sport v okolí CZ, přehledná databáze sportovních klubů i akcí na jednom místě, tady najde vyžití úplně každý. V letošním roce máme už 43 nových milionářů a super jackpot stále roste. Dnes vám nabízíme rovných 78 milionů korun. Pojďme si o něj zahrát. Uvidíme, jestli se vám i dnes bude dařit zrovna tak jako výherci nedělní sportky, který právě díky prvnímu tahu vyhrál přes 1 430 000 korun. Výhra putuje do Zlínského kraje a my gratulujeme. Pojďme se podívat na dnešní vylosovaná čísla prvního tahu 9. 47, 35, 11, nechybí ani číslo 27, 30 a dodatkové číslo je 41. Před námi je druhý tah a další vaše šance na výhru. Jestli jsem před malou chvílí vyzdvihl výhru prvního tahu z minulého losování, tak právě v neděli ve druhém tahu padla mnohem zajímavější a vyšší výhra, a to přes 11 milionů 700 tisíc korun. Výhra také putuje na Moravu. 46, 25, 16, 39, 26, 18 a dodatkové číslo je 32. Dámy a pánové, začíná šance. Dnes je 8. července a celé losování samozřejmě kontroluje notář. Tak jaká čísla vylosujeme v šanci? Pojďme se podívat. 733 417. A před námi je oblíbená závěrečná rekapitulace. Pojďme se podívat, jak to všechno dopadlo. Začínáme prvním tahem. Nejvyšší výhra přes 596 tisíc korun. Jak dopadl, tak druhý. Dopadl úplně stejně. Tady máme opět také nejvyšší výhru přes 596 tisíc korun. Gratulujeme. Na jaký super jackpot se můžeme těšit už v pátek? Dámy a pánové, na 80 milionů 700 tisíc korun. Nezapomeňte si vsadit, my se na vás těšíme a přeji vám hezký večer.